Na magistrátu v Ústí nad Labem pracují jenom egoisti, protože tenhle ten chodník, který je tady kousek u Neštěmic, jako tohle to asi není pro lidi se zrakovým postižením. Jako protože tamhle to je normální chodník a potom se to zužuje. Na tohle to nic jako, hej, jako zamyslete se, jako přemýšlejte trošku o druhých lidech, jako jak si má s tímhletím poradit nějaký slepec nebo člověk, který špatně vidí. Halo, jako jestli to napadne už Martina Hranáče, jako který je fakt jako totálně vymaštěnej, tak by to snad mohlo napadnout i lidi na magistrátu, ne?